Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Jaroslavcová a právě jsem obhájila státní zkoušku minulý týden na programu Kybernetika a robotika na Fakultě elektrotechnické v Praze. V rámci studia jsem byla na několika studijních pobytech v zahraničí, a to nejdřív v Hongkongu na letním studijním programu a pak jeden semestr jsem byla v Austrálii v Adelaide. A na to navázaly dvě stáže v Microsoftu, nejdřív ve Spojených státech a pak v Japonsku. Takže v první fázi se text rozpozná pomocí mobilu a pak se pošle do hardwaru. No, v podstatě ten text se převede do podoby Brailleho písma a člověk, který zná Brailleho písmo, by teoreticky mohl tento text přečíst tím, že tam přeloží prst. A tady ten projekt, a to jsem dělala ještě během prváku ve volném čase a umí nejen chodit, ale taky rozpoznávat překážky a snažit se jim vyhnout. Svoji bakalářskou práci jsem psala pod docentem Ondřejem Chumem v Centru strojového vnímání a zaměřovala se na přidání knihovny do TensorFlow, což je taková hodně populární knihovna na strojové učení právě, a přidávala jsem do toho kód, který se týkal vyhledávání obrázků v rozsáhlých datových kolekcích, a teď je ten kód k nalezení přímo v oficiálním repozitáři TensorFlow.